Co je to blockchain? A dá se reálně využít v odvětví obchodu s elektřinou? Dobrý den, moje jméno je Karolína Podivínská a v rámci prezentace své středoškolské odborné činnosti bych na tyto otázky ráda odpověděla. Nejdříve řeknu něco o motivaci, která mě k napsání práce vedla, následně uvedu cíle, které jsem si vytyčila, poté se pokusím alespoň základně popsat, jak funguje technologie blockchain a také představit svůj produkt, tedy aplikaci, která demonstruje obchod s elektřinou v distribuovaném systému založeném na blockchainu. Na závěr všechno shrnu a podělím se s vámi o pár návrhů, které by mohly můj projekt v budoucnu ještě vylepšit. Něco o motivaci. Už od začátku jsem věděla, že chci psát sočku v oboru informatiky nebo matematiky a při prohlížení témat vypsaných na stránkách JCMM mě zaujalo právě tohle. Zaujalo mě hned ze dvou důvodů. Za prvé jsem věděla, že náplň práce nebude pouhé teoretizování, ale také tvorba vlastního produktu. A za druhé jsem chtěla se něco naučit o technologii blockchain, protože na začátku jsem o ní nevěděla takřka nic. Mými cíli se tedy stalo celkové představení technologie, uvedení výhod a nevýhod a srovnání s běžným modelem obchodování s elektřinou a také tvorba samotného demonstrátoru. Nyní už se pokusím vysvětlit, co to vlastně blockchain je. V časových možnostech této prezentace rozhodně není celkové vysvětlení, proto budu mluvit pouze o základních konceptech. Blockchain si můžeme představit jako takovou otevřenou účetní knihu, do které vidí všichni uživatelé neboli uzly sítě a můžu do ní přidávat nová data, nesmí však stávající data měnit a nebo je mazat. Každý uživatel má u sebe vlastní kopii této účetní knihy a když chce nějaká data připojit, tak tuto informaci rozešle mezi ostatní uzly, které na základě své kopie usoudí, jestli je připojení dat legitimní a případně svoji kopii aktualizují, anebo akci zamítnou. Důležité je uvědomit si, že síť, o které se bavíme, nemá žádnou centrální autoritu nebo kontrolní bod a jednotlivé uzly mezi sebou volně komunikují. Takové síti říkáme distribuovaná. Jak vidíme na obrázku, zastaralý, ale stále hojně využívaný centralizovaný model je postavený na tom, že máme nějakého hlavního dodavatele elektrické energie, který tuto elektřinu dodává přes distributora až ke koncovým uživatelům. Naproti tomu distribuovaný model nabízí spoustu nových možností a výhod, protože každý uzel v síti se může stát zároveň nakupujícím, ale také prodejcem. Uzly jsou vzájemně propojené. Hlavními výhody této sítě je potom absence onoho hlavního dodavatele, kterému by všechny ostatní uzly musely věřit, dále také ekologičtější výroba. Většina lokálních prodejců totiž vyrábí elektřinu prostřednictvím solárních panelů a také výrazný pokles ceny za transport elektřiny. K samotné struktuře blockchainu. Jak již název napovídá, blockchain je řetězec vzájemně pospojovaných bloků, které nesou určité informace, z nichž klíčová jsou data transakcí. Do blockchainu se totiž nezapisují transakce jako takové. Pokud se vrátíme k přirovnání k účetní knize, jedním jejím zápisem není transakce, ale jeden blok, který transakcí nese hned několik. O vzájemné propojení bloků mezi sebou se stará asymetrická kryptografie, konkrétně hashovací funkce, jejíž funkcionalitu si můžeme jednoduše představit jako převod dat neomezené délky, tedy převod dat bloku, do dat přesně stanovené délky haše, který je výstupem této funkce. Důležitou vlastností hashovací funkce je, že z původních dat udělá hash, ale z hashe neudělá zpátky původní data. Není inverzní. Každý blok nese hash svůj a hash předchozího bloku, takzvaný previous hash. Pokud by tedy útočník chtěl něco v nějakém bloku změnit, řekněme například v bloku 11, poté by změnil hash tohoto bloku a ten by se neshodoval s previous hashem bloku následujícího, v tomto případě bloku 12. To znamená, že by útočník musel celý blockchain zpětně validovat a přehashovat, což je v praxi považováno za nemožné. O samotné připojování nových bloků se stará tzv. Konsenzus, neboli dohoda, kterou uznávají všechny uzly sítě.
Slouží k zabezpečení blockchainu a také k motivaci těžařů, tedy uzlů, které se snaží o připojení nových bloků, protože za připojení nového bloku jim systém vyplácí odměnu. Na obrázku vidíte srovnání dvou nejčastějších mechanismů. Prvním z nich je Proof of Work, kdy daný těžař musí prokázat, že vynaložil na připojení bloku dostatek úsilí ve formě své výpočetní síly, a Proof of Stake, který předchází útokům tím, že každý uživatel, který chce připojit nový blok, musí vložit poměrně velkou část svých prostředků do jakéhosi společného kapitálu a o tuto částku přijde, pokud bude podvádět. Tím bych se od teorie přesunula přímo k mé aplikaci, která je napsaná v jazyce Python a je napsaná v anglickém jazyce. Po vytvoření účtu se jako uživatel přihlásíme a otevře se nám domovská stránka, na které si můžeme přečíst popis technologie blockchain a také vidíme jakýsi rozcestník na další stránky. První je stránka About this Demonstrator, která má sloužit jako takový základní manuál pro uživatele, kde se může dočíst, jak vlastně může aplikaci používat. Následuje View Caroline's blockchain, kde se zobrazuje samotný blockchain. Na stránce Submit a Transaction uživatel může poslat přímou transakci některému dalšímu existujícímu uživateli. Udělá to jednoduše tak, že zadá jeho jméno a počet tokenů, které chce posílat. Také nesmí zapomenout specifikovat, jestli posílá tokeny peněžní anebo tokeny elektřiny. Pokud to udělá správně, je přesměrován na stránku View Pending Transactions, kam se zapisují transakce, které čekají na připojení do bloku. Můj blockchain je nastavený tak, že pokud je transakcí alespoň 5, poté může uživatel na stránce Mining vytěžit nový blok a připojit nejstarších 5 transakcí. Vidíme, že když tak učiníme, tak se blockchain aktualizuje. Stránka View Profile je takovým shrnutím dat o uživateli. Vidíte-li své jméno, heslo pouze v zašifrované podobě, také zůstatky svých tokenů. Na začátku totiž každý uživatel obdrží 1000 peněžních tokenů a 10 tokenů elektřiny. Také vidí svůj veřejný klíč, který je důležitý při provádění transakcí, a seznam nabídek na prodej elektrické energie, které vytvořil s možností je stornovat. Takovou nabídku lze vytvořit na stránce Sell Electricity, kde uživatel zadá, kolik tokenů elektřiny chce prodávat a kolik peněžních tokenů za to žádá. Následně je každé nabídce připojeno číslo, se kterým se zobrazuje podobně jako čekající transakce na stránce Buy Electricity. Na této stránce si tedy ostatní uživatelé mohou prohlédnout všechny nabídky a využít těch, které sami nevytvořili. Políčko Logout logicky slouží k odhlášení uživatele. Nyní ještě ukážu, jak se systém chová, pokud ho rozjedeme na 2 různých systémech. Aplikace sice nemá webhosting, ale můžu ho rozjet na 2 různých portech a tím demonstrovat 2 systémy. Přihlásím se tedy na druhém uzlu jako úplně jiný uživatel a vidím, že když se prokliknu na stránku View Caroline's blockchain, ačkoliv nemám s transakcemi, které byly posledně provedeny, vůbec nic společného, blockchain se mi aktualizoval. To stejné samozřejmě musí platit i pro nabídky a také pro transakce čekající na připojení do bloku, aby je mohli všichni uživatelé těžit. Zdrojové kódy k aplikaci jsou volně dostupné na GitHubu. Oba 2 cíle své práce jsem tedy splnila. Představila jsem technologii blockchain a také jsem uvedla, jak se používá v praxi, a naprogramovala jsem funkční aplikaci, která demonstruje distribuovaný obchod s elektřinou v systému, který stojí na blockchainu. Další vývoj.
Aplikace samozřejmě poskytuje prostor pro zlepšení, ať už se jedná o již zmiňované převedení do webové verze, nebo grafickou úpravu, případně vylepšení či přidání nových funkcí. Sama mám v plánu ve vývoji aplikace v následujících měsících či letech pokračovat. Nakonec bych chtěla poděkovat doktoru Radku Fujdiakovi za odborné vedení a také cenné připomínky při psaní mé práce. A také vám všem za pozornost. Doufám, že jste si z této prezentace něco odnesli a že podnítila váš budoucí zájem o technologii blockchain.